Gymnázium Karla Václava Rajze a Střední odborné učiliště Hlinsko vás zve na dny otevřených dveří. Den otevřených dveří se bude konat ve středu 20. listopadu pro uchazeče o gymnaziální obory v budově školy na Adámkově třídě 55. Začíná v 15 hodin pro žáky 5. tříd a v 16 hodin pro žáky 9. tříd. Žákům a jejich zákonným zástupcům bude ve společné části prezentováno studium na gymnáziu a budou jim poskytnuty nezbytné informace k přijímacímu řízení. Následně si průvodci prohlédnou prostory školy, seznámí se se specifiky jednotlivých předmětů a budou mít možnost položit případné dotazy pedagogům. Ve středu 27. listopadu se bude konat Den otevřených dveří pro uchazeče o učňovské obory, proběhne v budově Středního odborného učiliště v Prošvicově ulici číslo 1811. Více informací naleznete na stránkách školy kimhlinsko.webnode.cz